vítám a ty řekneš hosta. Tu ale ten smrad. Ne, ten mě tam trčí, já tady mám bohlany. Jo, já to fakt si sundávat. A můžeš mě vytrhnout. Au! Nejde. Milé aktuality. Naším hostem je fotbalista, showman, skvělý chlap Petr Švancara. Já myslím, že se máte na co těšit a můžeme jít rovnou dovnitř. Tak snad první půjde dáma, ne? Ne, ty musím otevřít. Kdo jde první do schodu? Chlap, ne? Tak já děkuju za pozvání. Cítím se tady velmi dobře. Tak já myslím, že každý to dělá, a proto já to vždycky spojuju, že to je podobné herectví. Teď nám spadl mikrofon. To je divný, že to tady klesá. Jdeme znova? Ne, nemusím. Děkujeme, že jsi přišel. Vlastně naše první vlaštovka. Tak já doufám, že první a zároveň startovací. A bylo to moc příjemné a děkuji za pozvání. A děkujeme, že jsi přišel. Ať se vám daří. Děkujeme moc. Někde se zase uvidíme. Tak se mějte krásně a příště zase ahoj. Zdarec, Mercedes. A ještě fotkováme, jo? Jasně.